Olmovce park, který dlouhodobě zanedbáván. Bohužel vlastní České dráhy se o svůj majetek nestarají dobře. My jsme zahájili kroky k tomu, aby byl získán do majetku městské části tak, abychom mohli zrevitalizovat. V jaké fázi to teďka je? Tak my jsme začali minulý rok. Jednali jsme s Českými dráhami nejdřív o prodeji. Dokázali jsme to, že České dráhy přistoupily místo výběrového řízení na přímý prodej městské části. Nicméně paralelně jsme vyjednávali i s magistrátem, konkrétně s paní radní Užený. Zda by nám nepomohla, to se podařilo. Paní radní zahrnula tento pozemek do veliké směny pozemků mezi Českými dráhy a hlavním městem. A rada městské části k tomuto dala pozitivní stanovisko minulý týden. Co to tady znamená pro občany Prahy 8? Kdy se můžou dočkat nového parku? Máme nějaký horizont? Já doufám, že celá ta procedura získání toho pozemku proběhne v tomto roce. Přece jen jde poměrně o složitou směnu pozemků, která není jednoduchá, musí být odsouhlasena v orgánech Českých drah i orgánech hlavního města a posléze tento pozemek musí být svěřen městské části. Nicméně věřím, že tento rok by mohla tato procedura proběhnout a příští rok bychom připravili projekt a revitalizaci celého toho parku.